Ahoj děti. Podíváme se na kapitolu 10, strana 5, cvičení 1. přečteme si zadání. Vymaluj a napiš, co budeme vymalovávat. Aha, žabí závody na slepé číselné ose. Tak na to se nejdříve připravíme. Připravíme se tady. Máme už vymalováno, ale my podle skoku budeme zapisovat příkla. Takže červená žába hop, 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 tři skoky. 3 a modrá přiskákala k tomu 1 2 3 4 5 6 7. 3 a 7 rovná se 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10. 3 a 7 rovná se 10. Druhé závody červená, 1, 2, 3, 4, 5, 6, aha, a 4 modrá, a vidím, že zelená je stejně daleko jako předchozím v závodě, 6 plus 4 rovná se 10, také 10, takže co bude ještě 10? 5 a 5, to bude také 10, aha, a poslední jedna a jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. A to je také deset. Tak připravili jsme se a jdeme na to. Takže máme vybarvovávat tři. Jeden, dva, tři skoky červené a modrá k tomu přiskákala sedm. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. A tady se píše, že zelená by měla být 10. My to víme, že je to pravda, ale zkusíme to ještě se přesvědčit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je to tak. Takže, přátelé, až se budete pouštět do cvičení, vymalovat a nezapomeňte dopsat výsledek.